Společně s Fakultou informatiky a managementu zastřešujeme předmět podnikání v praxi, který je určen všem studujícím napříč univerzitou. Co kdybyste na začátku podnikatelské cesty nových biznismenů stáli i vy? Spojte se s námi a přijďte přednášet přímo do výuky. V průběhu semestru dostávají studenti praktické informace, které jim pomáhají odšpuntovat jejich vlastní biznis. Nenechte si tuto příležitost ujít a podpořte naše studující v jejich biznis začátcích.